Ahoj lidi, vítejte u vlastně posledního videa, protože, no, nejdřív řeknu to, že nebyly videa teďka vůbec, bylo způsobený tím, že já byl nemocný. Měl jsem chraptivý hlas a nešlo, furt jsem kašlal, bylo to strašný. Ale potom prostě jsem se dozvěděl od vás, že ty videa prostě, že vás moc nebaví, že se na to díváte jenom protože je to udělaný mnou a protože mě znáte a protože se buď ani jenom nudíte a třeba ani nemáte vůbec zájem o nějaký hry, že jo. No, takže jsem se rozhodl, že prostě s tímhle končím. Budu natáčet videa, budu mít svůj vlastní kanál, který vám neřeknu, který je. Tam budu natáčet svý videa, ale nebudete jim rozumět ani nic, takže proto nemá cenu vám to říkat. A prostě ten důvod je celkem jako jasný, jsem ho tady vysvětlil, ale prostě navíc mám spoustu problémů a tak dále. No, ještě něco, co bych měl dodat nebo mohl. Zatím mě nic nenapadá, asi ne. Prostě tohle je konec. Jo, jediný, co bych dodal, je to, že na tomhle kanále bude furt natáčet Rex 28. Ale já se v těch videích budu vyskytovat. Budu v těch videích, ale všechno to bude natáčený Rexem. Protože furt jsme kamarádi, ale prostě já už nebudu natáčet nic prostě. Já se prostě přesunu, ale furt se budu vyskytovat tady na kanále. Takže pokud mě až tak moc, jako, pokud jste na mě naštvaný, tak prostě si s tím vypořádejte, jako, nic k tomu říct lepšího nemůžu. No, kromě tohohle teda. To je snad jediné, co bych mohl říct, co je lepší. Ale co mě lížeš? Píš někam. Je moje video. Takže asi tak, není co dodat, prostě končím. Pokud se mě budete snažit přemluvit, tak máte smůlu. Protože prostě ne. Takže to je tak všechno, co měl říct. Omlouvám se, ale je to tak. A takže to je snad to poslední, co ode mě uslyšíte. Čau lidi. Jo.